Za dobrotu na žobrotu, myslí si poslucháč zákrutý Miloš Kopecký z Banskej Bystrice. Na vlastnej skúsenosti spred Vianoc, ktorá sa ťahá doteraz, varuje všetkých: nedajte na žiadne reči ani dobre mienené odporúčania. Teória je jedna vec, prax druhá. Vždy a ku všetkému, čo sa stane s autami na ceste, parkovisku, v podzemnej garáži, kdekoľvek, volajte mužov zákona. Pri cúvání se služebním vozidlem jsem ťukl do auta, rozbil jsem směrovku na Škodě Oktávii, nechal jsem tam zprávu o sobě, lísteček, který jsem hodil po otvoreným okýnkem vzadu za vodičom. Na základě toho lístku mě ten člověk dohledal, vlastně dal to policii, ta policie mě dohledala na základě toho lístku. Potom jsem byl předvolaný a bylo mi povedané, že jsem ujel z místa činu a že se to klasifikuje jako ujetí z místa činu, tak se je 10 000 pokuty a vodičák na rok. Že vraj bylo to novelizované v roce 1999. Že je to paušálně, tak jsem tedy se odvolal, potom jsem to dal právničké, ta se odvolala a z krajského úradu mi přišlo odvolání znova, že oni všechno urobili správně. Shodou okolností to bylo vozidlo ministerstva vnitra, tedy neoznačené, ale služební, tak jsem jim povedal, že jsou to dva tresty, 10 000 pokuty a vodičák. Pro vodiča z povolání vlastně přijdu o zaměstnání okamžitě. Je to prostě způsobem tvrdým, když jsem se k tomu sám doznal, anebo vlastně jsem to chtěl sám vybavit. No a teď jsme to museli podstoupit v soudu, protože oni se odvolali a povedali mi, že můžu být rád, protože v podstatě ta taxa je od 330 eur do 1300 eur a vodičák od roku do 5 let. Momentálně to usudou, řeší se to, začal právnička dala odvolání. Já jsem to nazval štrkáč mezi užovkami, protože vím, že paragrafy vypadají jako hadi, ale že tam třeba čeká i člověk nějakou vretenicu, dobré, to prežijem. Ale že tam někdo zašije takového štrkáče, který člověka zabije. Já mám schopnosti nebo danosti prostě jinou robotu si najít, ale vodič z povolání, dejme tomu kamionista, který o tom neví, toto urobí, přihlásí se k tomu, je to živobytí, tak může počítat, že se ji rozvede. Takže to právě kvůli těm ostatním lidem chci udělat, protože jestli o tu práci přijdu, já si najdu jinou, ale prostě aby o tom lidi věděli, že prostě je to zašité, skryté mezi paragrafy a plno lidí o tom neví. Polistovna mi povedala, že je to škodová událost, no a policajti mi povedali, že podle zákona to je a hotovo. Dobré, s nami zlé preč, to vám za každých okolností želajú a za pozornosť ďakujú Marian Bagala od techniky a Igor Daniš o 14. správy Rádia Slovensko. Reklama. Plnú nádrž, signore?